Jo? Tak pojď, zkusíme, můžeme. Tam normálně škrábí ven, jo? Ten balon jakože vypadá, že jde chytnout, ale nejde chytnout, jo? Při tom pohybu ještě víc nás sledovat tady. Jo, ale nemáš hlavu zatočenou jakoby do toho klíčku dole, ale už ty oči si tam vytáhně, ať nás vidíš. Super. Pět. Výborně. Máme pětku. Je pět. Jo, to je moc velký padáček, to musí letět napřímo takhle. Jo? Musíš tam prostě dostat napřímo. Chvilku na něj, počkej, mrzký mu to normálně na břevno. No, vidíš to, super. Pojď, ještě jeden dobrý dáme. Tady. Super. Taky mildo. Pojď to jakoby od spodu, jak to natáhne, že on se hrozně těžko, víš, taky jo, poznal, aby to byl jakoby kob, jakoby odražený od tebe. Super.
Jo, chytej dál, protože a i když to dostaneš góla, chytej furt dál. Výborně, ještě jeden máš, poslední. Ready, oba? Jednoznačně nic, jo? Buď to ať to letí pryč, anebo ať to máš u sebe, jo? Tohle je špatně. Musí to být tak nebo tak, nic mezi. Proč mu ho dej? To šetříš. Super, dobrá. Ještě jedničko a stačilo. Hned na úvod, Jirko, na rozchytání, pojďme na ní. Potřebuješ tu nohu spodní kopnout pod zadek. Tam hrozně dlouho sbíráš. Protože jdeš tou spodní nohou, ji máš nataženou. Pak se tam, pak tamhle takhle stáváš do kříže, místo toho, abys jim měl pod zadkem a přes ní se jenom převalil. Proto to dlouho trvá. Protože to takový, ten prostřední balon potom jakože chytáš, nechytáš, nevíš. Vracíš se k němu, ale nevíš prostě co bude, protože se pohybově rozhozený. Tu spodní nohu potřebuješ kopnout pod zadek, tak aby ses přes to dostal. Víš co myslím nebo ne? Musíš to dělat. Neděláš to. Už je jiný kafe. Po ještě jeden dáme. Jeden kvalitní balon. Dobře, super.